the ring. Referee for the next fight, Mr. Mehdi Yelassi from France. Tedy se nám své rozhodčí, máme tam Francouze, který bude řídit v ringu zápas. Dělá si Mehdi. Rok červený, the red corner. Povostřina z Rakouska. Rok červeného přichází Čafrajil Sano. Jo, soupeřem rohu. Modré. Zástupce Kulturovičko Praha, Kelvin Sagusto! A tady slyšíme velké ovace při nástupu domácího boxera Kelvina. Je to pražský fighter a má vyšší podporu, tak to má být. Kelvin je mladý, talentovaný boxer z Kutil Gymu. Slyšíme skvělou atmosféru v publiku. Kelvin měl první zápas slovenským boxérem Miroslavem Hercegem. To dokázal porazit 5 na body. Potom tvoji o finále měl volný vlastně los, nebo postoupil bez boje, protože se jeho soupeř z Francie, Zouaoui Zikrilach, nakazil nějakou nemocí, chřipkou a nemohl nastoupit. No a teďka je tady finále, kde boxuje s boxérem z Rakouska. Kelvin je hodně technický boxer, má dobré nohy, vidíme, jak je hodně v pohybu, nestojí na místě. Viděli jsme ve čtvrteční boji, že v posledních kolech měl trochu problém s kondicí, tak věříme, že dneska už to bude lepší. Dobrá taktická práce, hezké načítání přední rukou. Výborný pohyb z Kelvina, krásná zadní, přesný úder, výborný zásah. Tady hezká rychlá kombinace, z toho dokázal Kelvin rychle odejít. Dobře využívá svých dalších paží. Bych to chtěl u toho těla, aby se Kelvin otočil, jak tam měl, jak tam visel na něm, aby se otočil, aby soupeř, aby ho trošku dezorientoval. Teď byl hezký únik do strany. Rakušan, podle mýho je to Uzbek nebo Kazach nebo něco takového. To silový boxer, snaží se jít dopředu a být prvé údery. Kelvin je technik, hezky pracuje na sobě rytmus. V
Výborné reakce, skvěle drží vzdálenost. Skončilo nám první kolo. Dle mého do našeho rohu. Za Kelvinem se klesou. Jdeme ke Kelvinovi. Kelvin je 18-letý boxer z Kutil gymu Praha. Má odboxováno 28 utkání, z toho 25 vítězných. Je to mistr republiky a vítěz několika mezinárodních turnajů. Tady by se asi hodilo poděkovat Láďovi Kutilovi, který turnaj vzal de facto na svá bedra a pokračuje v něm, klobouk dolů, děkujeme, a i Ondrovi Běhálkovi, který dělá hodně práce. Díky Láďovi, díky Ondro, super práce kluci, jsme rádi, že máme možnost tady být i v této době na mezinárodním turnaji memoriálu Julia Tormy, kde se uskutečnil 29. ročník ve správném termínu. Já bych jenom doplnil, nebylo to jednoduchý, protože jsme museli komunikovat s těmi státy, prostě je přesvědčovat, že se tady nic neděje, že se budou dodržovat veškerá hygienická opatření a i kvůli nám byl otevřen jeden hotel na Žižkově, který byl zavřený, takže jsme tam byli úplně sami, což taky bylo dobře, že se de facto nesetkali nikde s jinými lidmi. A chci věřit a doufám, že se nikdo nenakazí. Soupeř Kelvina je o rok mladší, má 30 zápasů, 24 z toho vítězných. Je to mistr Rakouska ve své váhové kategorii a účastník loňského mistrovství Evropy. A je i vítězem mezinárodního turnaje olympijské naděje v Ústí nad Labem. Předloni. Tedy žádné ořezávátko, který nemá proti sobě slabého boxéra, ale zkušeného reprezentanta Rakouska. A tím to pořád dobře zvládá, hezky ho zasahuje, přední ruky, skvělá práce. Tak Kelvin je vyšší a musí soupeře, musí se snažit boxovat z dálky, uhýbat. On je i technicky dobře vybavený. Pokud vydrží, tak má před sebou budoucnost. A tady vidíme na konci druhého kola, že mu trošku docházejí kondice. To je ten druhá problém, na mezinárodní ring, na náš ring mu to stačí, ale tady prostě je to o ničem jiném. To mezinárodním ringu. Velmi šikovný boxer, ale potřebuje trošku naběhat. Přesně tak. Nahonit takzvaně kondici. A podle mě, já jsem vždycky říkal, že to je to nejlehčí. Ale musí makat. Bez toho to nejde. A nejde jenom trénovat box, ale musí i ve svém volnu chodit běhat a cvičit. Jinak to nejde. Ale to je věc trenérů, aby toto do kluka štěpovali a trošku ho plnili. Tak no, to je těžký být z trenérů. Tohle to je, když bych řekl, na každém boxerovi, protože trenér může ho naučit techniku na tom tréninku a co dělá v svém volném čase. To musí on ukázat charakter, on musí mít to jasně. Já jsem to myslel, že ten trenér musí motivovat a ten kluk to musí chtít, pochopitelně. No, je vidět, že Kelvin je oproti soupeři víc unaven. Teď záleží, jak se za tu minutu takzvaně zregeneruje. Záleží na tom, jak má natrénováno, pokud je boxer dobře naběhaný, má dobrý
kondiční základ, dokáže rychle se zregenerovat během té minuty a nastoupit v dobré formě. To pokud určitě nemá naběháno, tak vlastně z toho únavy neumí odejít a nastupuje neodpočatý do dalšího kola. A určitě to zakyselení prostě se odbourává pomalejš, to tak je. Na bodech máme 4 české rozhodčí, Pavla Hinka, Jana Trejbala, Terezi Krybichovou a Michala Soukupa a potom rozhodčího z Německa, Geisbacha Bojana. No, poslední 2,5 minuty budou těžký pro Kelvina. Bude si muset šáhnout na dno, protože Rakušan určitě nebude chtít dát kůži zadarmo. Rakušan mění střehy, snaží se útočit a strhnout vítězství na svoji stranu. Má na to ještě 2 minuty. Kelvin nám trošku zpomalil od prvního kola, zná ta unava. A Rakušan to cítí, jde po něm. Takže dobré zástavy od Kelvina, výborně. Mm-hmm. Kelvin je doma, takže diváci ho se snaží podpořit. Nebyla ale Kelvin je přesnější, má tam dobré zásahy přední ruky. Teď byl znovu krásný zadní. Dobré zásahy, Kelvin boduje. Francouz v ringu, Kelvinovi vypad chránič, což není dobře, protože by mohl, ne, já bych řekl, že vypad chránič, protože když vypadne chránič, tak může rozhodčí sebrat body takzvaně a napomíná se. Ale je to na posouzení rozhodčího ringového, jestli je to vyplivnutí schválně, no, anebo prostě po ono úderu, to je tak, že ale po tady třetí, jenom upravoval trenér. Po třetí trenér, musí napomínat, ale už poprvé může. Pokud jim vidí, že to je schválně. Je to na rozhodnutí toho ringového rozhodčího. Protože a jsou boxeři, kteří to dělají, schválně, že přesně tak, odpočinu, aby si odpočinul. Ono v ringu každá vteřinka pauzy je znát. Kor v tom závěru třetího kola. Krásný zadní od Kelvina, ale potom takže ještě 25 vteřin. Máte závěr třetího kola. Podle mýho názoru by to mělo Kelvinovi stačit. Já také doufám. Pokud se nic nestane. Tady hezky zabodoval v závěru. V závěru bojuje, zabojoval, zkouší to ještě. Opracoval to vítězství. Hezký zadní kontr. Pěkná, tam byla pěkná výměna a z který vyšel vítězně Kelvin. Jeřině pro svoji technickou práci, kdy to měl dostat Kolvin, měl tam hodně přesných úderů. Podle mýho mu to vyhrálo to utkání. Takže v začátku toho kola to nebylo nic a konec druhého kola to nebylo nic moc. A teď teda si šach takzvaně na dno. Velice talentovaný boxer, šikovný fighter. Jen trošku naběhat a bude mít potřebuje velkou budoucnost. Potřebuje víc zapracovat na svoji kondici. Tak, máme další dato pro Českou republiku. Kelvin Sequesa vyhrál Memorial Jatorny váze do 64 kg. Cenu předává Kamil Černý, což je reprezentační trenér
juniorů. A také osobní trenér Miloše Bártla. Který byl vyhlášen jako nejúspěšnější boxer v anketě mezi odborníky, mezi veřejností České republiky pro loňský rok.